Ahoj, já jsem Dan Holánek, 7 let profesionálně investuji do akcí a dneska se budeme bavit s Lukášem Jírů, učitelem ekonomie, účetnictví, daňovým konzultantem a autorem Instagramu Daně v kryptu o danění akcí a dividend. Ahoj. Zdravím všechny. V minulých videích jsme se bavili o obecným základu, jak uvažovat nad daněním investic, jaké jsou sazby z daně, co nám hrozí za to, když bychom to daňové přiznání podali špatně. Ve druhé části jsme se potom bavili o tom, jak danit příjem z Bitcoinu a pokud bychom investovali na margin, jak to řešit. A v tomhle teda posledním videu se budeme bavit o akcích a dividendách. Já na tebe mám hned první otázku. Minulý host, kterýho jsem tady měl ohledně daní z dividend, tak nám říkal, že pokud dividendy nepřesáhnou 15 000 ročně, tak nemusím daňové přiznání podávat. Je to tak? Protože jeden divák mě pod to video psal, že to tak není. Určitě to tak není. Pravděpodobně, když mám dividendy v hodnotě 15 000 korun, tak mám i jiné příjmy. Tady ten limit 15 000 korun je, když nemám vůbec žádné příjmy a mám jenom příjmy do 15 000, nemusím podávat přiznání. Jo, tehdy jsem jakoby v klidu, nemusím to řešit. Jakmile mám víc než 15 000, už jsem někde byl zaměstnaný, nebo něco, mám nějaký příjem z podnikání, měl bych přiznávat a podávat daň. Jakmile právě už mám nějaké jiné příjmy, jsem zaměstnanec, můžu průměrně brát kolem 300 000 korun, třeba ročně, takže už nějaké příjmy mám. A mimo to, když už mám ty dividendy, tak tam je limit 6 000 korun, když nemám nic jiného. To znamená, jsem zaměstnaný a pouze k tomu mám nějaké příjmy z dividend, takže tehdy to musím řešit. Ještě jedna teda věc je, když jsou to dividendy české, kdybych měl akcie ČEZu, Komerční banky, Monety a další české firmy, které vyplácí dividendy, tak to se sráží přímo u nás a my to dál nemusíme uvádět přiznání. Když se tady bavíme o těch dividendách, tak to jsou pouze zahraniční, to znamená americké, jiné státy z Evropské unie, ty české danit nemusíme přiznání. Jo, ty už jsou zdaněny automaticky tou sazbou. Super, díky za informaci. To jsem si ani neuvědomoval, že vlastně u českých dividend je to takhle jednoduchý. Já teda jsem jako asi vždycky bral i dividendy z jiných států, takže jsem se nad tím ani takhle nezamyslel. Ale pro investora, který by investoval pouze do českých titulů, tak to může být zajímavý. Kdo by se toho bál a měl jenom akcie ČEZu, tak nemusí to řešit, je to vyřešit. Super, super. A co když, ale teda mám akcie i jiných států, nebo v jiných státech, třeba v Německu, v Americe, a ten můj broker mi to postrhával správně, mi tam postrhával minimálně těch 15% dle smlouvy o zamezení dvojího zdanění, a nebo mi postrhával dokonce více. Třeba v Německu ti broukři z německých akcí většinou strhávají nějakých, myslím, skoro 27%, a zatímco já jakožto Čech bych měl, mám tu daňovou povinnost pouze 15%. I tak musím daňové přiznání podávat, nebo v tu chvíli se na to můžu vykašlat? Já právě jako rezident České republiky musím vždycky pojmout do našeho přiznání celosvětové příjmy. To znamená, jak ty příjmy, co jsem měl v Česku, tak ty příjmy, které jsem právě měl ze zahraničí. Dividendy ze zahraničí jsou taky příjmy, i když byly vlastně už zdaněny v tom zahraničí, tak já je musím tady zdanit taky. Je to právě pro případ, zejména když by bývávaly daňové ráje, kde se vlastně nedanily vůbec žádné třeba příjmy z těch kapitálových výnosů. A kdyby to přišlo sem a nedanilo se to, tak by to bylo nezdaněno. Takže z tohohle důvodu právě se musí všechno přiznávat i u nás, jakmile to sem přiteče. Nic by se nezdanilo, přišlo by nám 100 000 čistá dividenda, tak musíme 100 000 dát tentokrát do paragrafu 8, tam jsou kapitálové zisky, tam neuplatňujeme žádné výdaje a zdaníme to. Když ale my právě to budeme mít ze země, která už to zdanila, tak podle smluv o zamezení dvojího zdanění můžeme si část třeba té daně uplatnit. Pokud jsme v Americe ze 100 000 hrubé dividendy zaplatili 15 000 korun, tak si to napíšeme do přílohy 3, že jsme v USA z hrubého příjmu 100 000 korun už 15 000 zaplatili a tím pádem u nás už se to nebude znova danit, protože si to zase, my to teda v přiznání uvedeme, ale platit daň se z toho nebude, protože si započteme tu daň, kterou jsme už zaplatili. Já teďka se tady normálně sám bonznu a řeknu, že
Za rok 2020 jsem měl příjmy ze zahraničí, konkrétně, nebo dividendy ze zahraničí, konkrétně dividendy z Německa a Ameriky. A do toho svého daňového přiznání jsem to vůbec nedalo, protože jsem věděl, že jsem zdanil více. Kdyby teďka někdo se tady na tohle video díval a chtěl mě nabonzovat, hrozí mi za to něco nebo ne? Hrozí tam to, že vlastně teoreticky se mohlo něco doplácet. Mm-hmm. No, to znamená, pokud by v tom zahraničí zaplatilo se míň a teď jsem v tom přiznání měl něco ještě doplácet, tak mi hrozí právě ta sankce zase, penály 20%, úroky z prodlení, to, co jsme už zmiňovali, že právě hrozí, když přijde nějaká daňová kontrola. Ale pokud už vím, že jsem tam zaplatil a jenom jsem to formálně neuvedl, tak ano, je to chyba, nemělo by to tak být správně, ale zas tak velká sankce si myslím úplně na to jakoby nehrozí. Možná kdyby byla vyloženě cílená kontrola, je to zkontroluje, chtěli by po vás, abyste to tam znova všichni mohli jakoby dodat, napsat to správně, jak to mělo být, když jste teda nějaký ty příjmy měli z těch dividend, ale jinak si myslím, že... Ale myslím spíš jako z pohledu té daňové povinnosti, protože já jsem si naprosto jistý, že ta daňová povinnost mě tady v Česku žádná nevznikala tady z těchto dividend. Tak pokud prostě měl jsem jako zdanit, já nevím, 15 tisíc, reálně mě bylo postrháváno třeba 18, tedy žádná daňová povinnost mě vyšší nevzniká, ale teda by mě nějaký chytrák nabonzoval, došla by mě daňová kontrola, tak oni stejně, jestli jsem to správně pochopil, podle toho, co jsme se spolu bavili, tak by mě řekli, hele, ukažte nám dokumenty a pokud já bych s něma správně jako komunikoval, všechno bych jim ukázal, tak oni by mě řekli, hele, máte to tady blbě napsaný, ale jako vlastně ani by mě žádnou pokutu dát nemohli, protože těch 20% ta pokuta, kterou oni mě dát můžou, tak jako není z čeho vypočítatelná. Když jsem neskrátil daň, tak jakoby by neměla být ta pokuta. Vždycky se to bere o tom, kolik jsem zkrátil na daní. Pokud by teda ještě pozor na ty smlouvy, jo? Protože někde oni srazí 15%, vy si říkáte 15% bych zdanil i tady v Česku, takže nic. Jenže některé země to mají tak, že se uplatní jenom 10% podle smlouvy o zamezení dvojího zdanění, to je s každou zemí zvlášť a je třeba se na to podívat. Já jsem tam třeba z mých 10 000 korun odvedl už těch 1500, co bych platil v Česku, ale podle smlouvy si můžu uplatnit jenom 1000 korun. Takže bych ještě tu 500 tady měl dodanit, jo? Takže tady to třeba tady hrozí. Záleží, v jakém státě to je. V Americe máme 15%, tam je to v pořádku. V německém si myslím taky je tam, že 15% můžeme uplatit. Jo, to jsem teďka kontroloval, tam je taky těch 15. Ale jsou země, kde se to může stát, že právě takhle by to nebylo. Jasně, a formálně jasně. To správně není, protože jsem to tam měl ukázat, i když jsem jakoby z toho neplatil. Třeba ve Francii, jestli se nepletu, tak tam právě je tenhle problém, že tam je ta daň, myslím, 15%, ale uznat si můžu jenom 10, takže nakonec musím ještě dalších 5 zaplatit v Česku, takže celková daňová povinnost mě nakonec vychází na 20%. Přesně tak. Dobrá, když už teda mluvíme o těch akcích, pojďme se podívat na limity toho zisku z kapitálového výnosu z akcí. My už jsme to rozebírali v tom prvním videu, ale ať to máme tady kompletní. Pokud bych třeba prodal akcie za 1 000 000 korun a nakoupil je původně za 800 tisíc, musím to daňové přiznání podávat, když jsem je nakoupil třeba před 10 lety ty akcie? Před 10 lety, tehdy už přiznání podávat nemusím, protože u nás máme něco jako časový test, kdy po 3 letech držení se osvobozuje příjem z tohoto. Jo? Zákon chce zdanit spekulanty, tradery, který krátkodobě obchodují, ale ne ty vlastníky skuteční těch firem. Takže po 3 letech, jakmile držíme danou akci víc než 3 roky, nemusíme vůbec danit, i kdybychom měli zisk třeba 10-20 milionů, tam pak je jediný limit ten, že nad 5 milionů musíme oznámit finančnímu úřadu na samostatném formuláři. Halejte, prodal jsem tady akcie ty a ty v hodnotě 15 milionů, ale nic neradím, protože jsem je držel podle paragrafu 4 a blablabla víc než 3 roky, takže neplatím daň. Ale musíme to oznámit finančnímu úřadu. Na to nezapomenout, je tam limit 5 milionů za rok. Dále pak ještě do 100 000 korun, kdybychom byli drobní investoři, tak pokud součet našich prodejů v tom daném roce je do 100 000,
Pozor, sčítá se to, takže i kdybychom 15krát prodali jednu akci za 10 tisíc korun, celkem měli prodeje za 100, za 150, tak už to musíme do toho přiznání dávat. Ale v součtu, pokud jsme prodali jednu svoji pozici, dvě, tři za ten rok, nepřesáhne to 100 tisíc, tak nemusíme zase vůbec danit, i když jsme měli příjem třeba 90. Super. Tady jenom zase, aby jsme to měli kompletní, sazba daně z tady toho kapitálového výnosu je 15%. Plus zase 23 nad A jo, 1,7 ano, milionu. přesně tak, abychom nezapomněli. Nad 1,7 milionu. Dobrá. Když se teďka podíváme na to podání přiznání, daňového přiznání z dividend, jak je to náročné si to vůbec podat, když mi teda ten broker, nebo pojďme se teda prvně podívat na to, jak je vůbec náročné si podat daňový přiznání z dividend, jakože když jenom to chceme ukázat tomu finančáku, že to zdanění třeba už máme, anebo máme třeba dividendy z Anglie, kde to zdanění vůbec není, takže bychom to danit měli. Jak je to komplikovaný, jestli by to člověk zvládl sám, nebo jestli zase je lepší to řešit přes nějakého tady daňového konzultanta. Vždycky záleží, jak to máme, taky jak jsme zdatní v těch formulářích, když už jsme v tom párkrát byli, protože jsme si to, to určitě zvládneme třeba sami. Dividendy, ty píšeme do paragrafu 10, to jsou kapitálové příjmy z našeho majetku, a potom prodej akcí, ty jsou v paragrafu 10. Tam pak přímo vyplníme kolonku, o jaké příjmy se jedná. Jedná se o prodeje cenných papírů. Vyplníme tam hodnotu příjmů a hodnotu výdajů. Nevyplňuje se tam jenom zisk. Jo? Nám přišly nějaké peníze, ty máme k dispozici a ty zapíšeme do kolonky příjmů. A pak podle toho, za kolik jsme ty dané akcie nakoupili, napíšeme výdaje, on nám to samo vypočte zisk, třeba když to máme v PDF-ku nebo v té elektronické podobě, a to doplňujeme. Pozor, nepsat jenom zisk, ale je vždycky potřeba napsat příjmy minus výdaje. A u těch dividend? A u těch dividend, tam je to o tom, že já si připíšu do paragrafu 8 součet dividend, který mám. To znamená, přišlo mi dohromady ze všech různých společností, které mám, třeba 1 000 dolarů, to znamená, přepoštu si na české koruny. Můžu využít jednotný kurz vyhlášený Českou národní bankou pro daný rok, pokud je těch pohybů hodně, tak abych nemusel hledat každý den, kdy byl nějaký kurz, kdy mi to přišlo, tak můžu využít jednotný kurz pro ten rok, což je za mě hodně praktická záležitost. Přepočtu to, napíšu si příjmy v korunách do paragrafu 8, o tohle jsem zbohatl, to mi přišlo. Píše se to v hrubé výši. A pak, právě když ty dividendy jsou z zahraničí, například kdyby to všechno bylo z USA, tak z těch 1 000 dolarů jsem už 150 dolarů v USA odvedl. To znamená, těch 150 dolarů já si můžu započíst takzvaně, já to uvedu v tom přiznání, ale půjdu do přílohy 3, kde uvedu, že ze Spojených států jsem měl dividendu 1 000 dolarů, tam už zase v korunách, takže pojedu 24 tisíc třeba teď podle aktuálního kurzu. Z toho jsem už nějakých 15%, takže teď to asi zabije, dám 3 500 Něco třeba, takového, no. už jsem tam zaplatil a o to se mi potom ta daň sníží. Je dobrý už tady ty věci určitě nepsat papírovým formuláři, ale vyplňovat to elektronicky právě třeba na portálu Moje daně, aby se vám to přepočítalo. Protože vy, když to tam budete psát jakoby ručně, tak to se určitě nedopíšete. Jo, já jsem to teďka zkoušel si vyplňovat a jako je to docela přehledný, určitě se strašně posunuli, že vůbec tady tuhle službu za ty poslední roky zpřístupnili. Dokonce už se tam nemusí člověk přihlašovat jenom přes Českou spořitelnu, jako to bylo loni. Ale přesto jako to není úplná sranda a i přesto, že se v této oblasti pohybuju už tady několik let, tak jsem měl jako docela problém se v tom vyznat a než jsem to tam celý naťukal, tak mě to trvalo nějaký 3-4 hodiny, takže pro nějakého úplného laika si podat daňové přiznání z dividend je podle mě docela komplikovaný. Já potom o tom budu dělat nějaký video, v lednu ho budu vydávat, jak si to zkusit projít, ale pokud by to bylo něco složitějšího, tak si myslím, že by fakt bylo na místě využít nějaký služby nějakého konzultanta. Dobrá. Tímhle jsme si teda popsali, jak podat přiznání, když máme platit daň. Ale mě by zajímalo úplný opak. Máme třeba dividendy z Německa, kde jsme zaplatili tady těch necelých 27%, ale ta naše daňová povinnost dle té smlouvy o zamezení dvojího zdanění je pouze 15%.
Dá se vůbec požádat o to, aby nám tady těch 11 nebo 12% vrátili a jsme vůbec schopni to udělat sami, nebo je na to potřeba nějaký daňový konzultant nebo nějaký dokonce specializovaný daňový konzultant? Jak to je? Tady to teda já jsem osobně nikdy nedělal a nežádal jsem to pro své klienty, takže s tím nemám osobní zkušenost, abych to řešil, ale mělo by to možná jít, ale řádově, když mám pár jakoby stovek dividend, dneska ty dividendy třeba u těch zahraničních titulů nejsou tak vysoké, některé společnosti mají, některé ne. Kdo vydělává řádově 100 tisíce miliony z akcí, tak asi už toho daňového poradce má, kterým to vyřeší. A kdo vydělává řádově nějaký začátečnický investor, zainvestoval si ušetřených 1 000 korun měsíčně, nebo prostě něco, máme řádově 50 tisíc zainvestováno, přijde nám tisícovka dividend, tak tehdy se to rozhodně nevyplatí řešit. Jen tak jako pro informaci, jak jsem měl minule tu konzultaci s tím Neotaxem, tak ti mě teďka to zkouší podat. Sami jako říkali, že ještě s kým nemají taky žádný moc velký zkušenosti, ale budu se snažit udělat nějaký automatizovaný systém, kde by to mělo do budoucna fungovat na základě nějakého jako procenta. Tak uvidíme, jestli se jim to povede, nebo jestli to možná bude opravdu tak komplikovaný, že se jim to ani nepovede, to když tak potom dám zase nějaký aktualizovaný video ohledně tohohle. Ale co jsem tak jako slyšel, tak je to opravdu jako hodně administrativně náročný a myslím si, že jako ten daňový poradce by se to vzal jako vyšší jednotky, až možná nízký desítky nějakých těch odpracovaných hodin, krát nějakou tu jeho sazbu, aby vám to zpracoval. Dobrá, já si myslím, že tohle je všechno, co jsem tady s tebou chtěl probrat. Jo, ještě jsme úplně skoro zapomněli. Chtěli jsme ještě říct, jak je to s akciema a bitcoinem, jestli jsme schopni započítávat ztrátu z akcí třeba vůči zisku z bitcoinu. Jde to nebo ne? Toto právě nelze. V paragrafu 10 musíme jednotlivá aktiva vůči sobě jakoby nekombinovat. Mm-hmm. To znamená, na akcích se mělo zisky 50 tisíc korun. Ty budu danit. V kryptu je špatné období, prodal jsem zoufalství a mám ztrátu 50 tisíc korun taky. Teoreticky jsem na nule, ale protože na akcích jsem vydělal 50, musím těch 50 tisíc danit. Vy právě v tom paragrafu 10 můžete vždycky uplatnit výdaje maximálně do výše těch příjmů. Mm-hmm. Jo, takže nebo i když napíšete do toho přiznání příjem 50, náklady 100, tak máte vlastně jakoby ztrátu 50, ale nedá se to kombinovat. Taky ještě důležitý říct, že nedá se to přenášet do dalších let. Jo, může se stát třeba, že jeden rok budete neúspěšní investoři, budete mít ztrátu vlastně z prodeje například příjmy 50 tisíc, výdaje jste měli 70, to znamená, mám ztrátu 20 tisíc korun, neplatím žádnou daň. Další rok mám zisk 10 tisíc korun, prodal jsem za 60, nákupy jsem měl 50, tak zase těch 10 tisíc musím danit, i když jsem rok předtím těch 20 tisíc měl ztrátu. Reálně jsem ve ztrátě, ale stejně platím daň. Takhle to bohužel funguje. To by bylo jinak, kdybyste měli nějakou strukturu právnických osob, které si vlastně můžou přenášet ty zisky dál. To znamená, mám firmu na obchodování s akciemi, tak tehdy to jde, ale nedá se to právě takhle u těch fyzických osob, který to máme v paragrafu 10 jako svůj běžný ostatní příjem. Mm-hmm. Super. Ale zase, jakožto fyzické osoby oproti těm právnickým, jestli se nepletu, tak máme tady ty možnosti toho 3letého časového testu, což ty právnické osoby nemají, ne? Ty právnické osoby by to taky měly mít. Ten jo? Aha, to jsem ani nevěděl. To je pro všechno, to si myslím, že by to taky mělo fungovat. Ale i když to si nejsem úplně, myslím si, že nevidím důvod, proč by to bylo, ale nedělám právnické osoby, takže jo, já spíš jsem zaměřený na fyziky, takže tady to nevím, jestli tam nahoru to není. To nevadí, tak jako stejně tady většina diváků investuje jako fyzická osoba, takže by to nemělo být úplně nějaká stěžejní informace. Napadá ti ještě něco, co bys chtěl tady k akcím říct, nebo můžeme to tady takhle ukončit? K akcím určitě bych řekl, ať si hlídáte 100 000 korun, ty začátečníci, abyste to nemuseli vůbec řešit. Jo, pokud, jak jsem říkal, že do nějaké částky nemusíte řešit to přiznání, tak do 100 000 nemusíte řešit nic a jste v klidu. To samé, když budete pouze nakupovat a nebudete prodávat, tak
ta se nemusíme řešit. Pokud budu pouze nakupovat, chci si nějakým způsobem tvořit ten svůj majetek, tak nemusím danit příjmy z akcí, i když mi rostou na hodnotě, až tehdy, když je prodám. Mm-hmm. Pak akorát ty dividendy, kdybychom to shrnuli, když nemám vůbec žádný jiný příjmy a mám jenom ty dividendy a jsem třeba zaměstnanec, tak do 6 tisíc korun zase nemusím řešit nic. Jo, jakmile by to přesáhlo, nebo už mám nějaký jiný příjmy, jsem podnikatel, podnikám, i kdybych měl příjmy z dividend 500 korun, tak bych to tam měl napsat. Sice sankce nejsou nějaký veliký, ale měl bych to už tam mít komplet všechno. Super, super. Já jenom ještě takovou vsuvku ze vlastní zkušenosti, když třeba pracuji se svýma klientama, tak pokud investuju do 500 tisíc korun v akcích, tak obvykle, nebo snad se mě ještě nestalo ani u jednoho takového klienta, který investuje do 500 tisíc, že by právě musel daně z akcí řešit, protože jak ty dividendy, tak i ten kapitálový výnos za ten, nebo příjem z prostě z příjem z prodeje akcí je právě do těch 100 tisíc, i ty dividendy jsou do těch 6, takže v ten moment to jde si pohlídat, aby to člověk nemusel řešit a měl to o něco snazší. Tak jo, já ti moc děkuju za to, že jsi tady na nás udělal čas. Nechceš ještě něco říct? Teď mě ještě napadlo, no? Že bývá, o té zpátky teda ke kryptoměnám, mm-hmm. řeší se v paragrafu 10 osvobození do 30 tisíc korun příjem. Mm-hmm. To je bývá takový, že standardně se to dá použít. Já jsem teda četl vyjádření od finančního úřadu, že na prodeje kryptoměn se to nevztahuje. Ale zase, když byste měli řádově jenom takhle třeba 20 tisíc korun příjem, těch kryptoměnách, nakoupili jste ji za 10, prodali za 20, máte 10 tisíc korun zisk, tak zase jiný názory jsou, že se to na to použít dá, protože se to je osvobozený. Jo, takže tady, tady v tom případě, pokud máte příjmy do 30 tisíc, ještě se dá spekulovat o tom, že vlastně ty kryptoměny také vůbec nemusíte řešit. Mm-hmm. Tam by to šlo, ale záleží na vás. Jo, pokud chcete, ta daň tam není vysoká, takže z těch 10 tisíc korun, co jste vydělali, po 15 odvedete, není to zas něco jako likvidačního. Záleží vždycky, jak kdo chce mít to klidný spaní. Super, díky. Díky za poznatek. Pokud je to teda všechno, pokud nemáš už nic jiného na srdci, tak já bych se s toho rozloučil. Díky moc za to, že jsi na nás udělal čas. Kde tě můžou diváci najít, pokud by se tě chtěli na něco zeptat, nebo pokud by tě chtěli sledovat? Pokud by mě chtěli sledovat, tak dělám Instagram Daně v kryptu, takže mrkněte, snažím se tam poradit různý situace, které právě kolem těch kryptoměn můžou nastat. Když chcete třeba, když vám přijdou nějaký nový odměny z burs ve formě nových coinů, nebo jak se řeší základní povinnosti, kdy jsou jaký termíny třeba po podání přiznání, tak to tam všechno můžete najít, případně můžete napsat a něco vám poradím případně. Budu se asi chystat dělat i nějaké vzdělávání ohledně tohohle, takže kdo by měl zájem, sledujte mě a bude to k dispozici. Super, tak ještě jednou díky. Já vám, diváci, taky děkuji za pozornost. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě praskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním. A pokud jste ještě neviděli ty předchozí videa, tak je dám někam sem, nebo sem někde tady budou prostě na té obrazovce. Tak jo, zatím zdarec. Mějte se, naschledanou.